první liga ledního hokeje na Kladně. Chytat puky a nebo se jimi alespoň nechat trefit. To je povolání mého dnešního hosta. Do studia Rádia Relax teď totiž přijal pozvání brankář hokejových Rytířů Lukáš Mensátor. Lukáši, vítám tě u nás v rádiu. Dobrý den. Mezi hokejisty prý existují nejrůznější vtipy na brankáře. Prozradíš nám nějaký? Se říká živá, já znám akorát pojmenování živá díra, ale... Těch vtipů je hodně a já vím, že se vždycky hodně přirovnávali hokejoví brankáři k bubeníkům. Je to spojovaný s tím, že se nám to moc nemyslí a necháváme se pořád trefila do hlavy, ale já myslím, že se mezi námi najde hodně chytrých kluků. Vidíš, a zrovna bicí máš rád a kdyby si hrál v kapele, tak by si hrál na bicí. Jasně. Rytíři už s předstihem ovládli základní část VSM ligy a definitivně jim patří první příčka v tabulce. Na druhou stranu se vám v posledních kolech tak úplně nedařilo. Jaká panuje v kabině nálada teďka? My všichni víme, že ta poslední čtvrtina od nás nebyla úplně nejlepší a všichni už se těšíme, až začne playoff. Snažíme se na to všichni dobře připravit, protože víme, že to nejdůležitější nás teprve čeká. V kladenském si letos odchytal podstatně víc zápasů než tvůj brankářský kolega Lukáš Cikánek, konkrétně 41. Vyhovuje ti tohleto větší vytížení, nebo je to naopak někdy cítit, že jsi unavenější? Já jsem moc rád, že jsem po dvou sezónách, kdy jsem v Plzni byl v roli spíš na pozici 2, jsem dostal teďka víc příležitostí, doufám, že to Kladnu vrátím v té nejdůležitější části sezóny, to bude playoff a kdyby se prostě podařilo dostat se i dál, bylo by to skvělý. Velkou a nejúspěšnější část kariéry si byl v Karlových Varech, kde si v roce 2009 získal mistrovský titul, byl vyhlášený nejlepším golmanem a dokonce i nejužitečnějším hráčem extraligy. Teď jsou ale Vary v extralize na posledním místě. Sleduješ jejich výkony třeba i s ohledem na to, že by Karlovy Vary mohly být teoreticky soupeřem Kladna v baráži. Zdůrazňuju, teoreticky nechci nic zakřiknout, ale na Kladně si samozřejmě všichni postup do baráže přejeme o boj o extraligu. Tím, že s Vaškem Skouravým každý den cestujeme do Karlových Varů, děti tam chodí do školy, školky, tak samozřejmě. Vězíte cestou, necestou, normálně přes střechu kolikrát. Přesně tak. Tak se v Karlových Varech pohybujeme každý den, takže samozřejmě to vnímám. I děti hrajou hokej v Karlových Varech, takže na zimáku jsme poměrně často. S Tomášem Závorkou, golmanem Energie, se hodně vídáme i si voláme, takže určitě mi to není lhostejné, ale na druhou stranu se snažím prostě starat momentálně o Kladno, abychom my se dostali co nejdále a uvidíme, jak to všechno dopadne. Prostě v ringu jsou Karlovy Vary soupeř. Bohužel letos prostě může se to stát, ale na druhou stranu ještě Karlovy Vary nejsou v baráži a nás ještě čeká hodně těžká cesta nahoru. A nás čeká druhé povídání za chviličku po písničce. Relax. První liga ledního hokeje na Kladně. Brankář číslo 1 hokejových Rytířů Kladno Lukáš Mensátor je tady u nás ve studiu. Jednička si, i když se vstupuje na zimák. Jak jste se tak nějak dohodli, nebo ty jsi řekl, já budu chodit první? Ne, já jsem měl to štěstí hrát 2 roky juniorský soutěži v Kanadě, kde je to, nechci říct normální, ale je to takový že brankář skoro pravidlo, že chodí brankář jako první, tam jsem se na to zvykl, nevadí mi to, ale zase na druhou stranu se na tom úplně nějak nezakládám, že bych byl závislý na rituálech a nějakých věcích, co se říct určitě. Tvým bývalým i současným spoluhráčem je kapitán Rytířů Vence Skuhravý. Jak to vlastně máte s dojížděním? Jezdíte spolu pravidelně na kladenský zimák? Jezdíme každý den. Bohužel jsme měli tam takovou menší nepříjemnost. Kotrmelec někdy v zimě. která dopadla dobře těsně před Vánoci, ale... Ale to bylo štěstí. Bylo to štěstí určitě, o tom žádná. Díky bohu za dobrý, bezpečný auto. Nikdo samozřejmě nepředpokládal, že proti nám může vyjet kolo od tažního vozíku, ale z ničeho nic. Už je to za námi, dobře to dopadlo. Teď prostě musíme se soustředit opět na ten závěr, abychom tu sezonu, která se dobře rozběhla, abychom ji dobře dokončili. Co se ti na Kladně nejvíc líbí a naopak, co tě třeba trochu nemile překvapilo? Já myslím, že ten zimák je moc hezky zrekonstruovaný, koska, světelné efekty určitě tomu jenom pomohly. Ta atmosféra je vynikající, na playoff určitě přijde ještě víc lidí. Já se na to moc těším a je vidět, že prostě Kladno hokejem žije, je to hokejové město a bylo by fajn Kladno vrátit tam, kam patří. Říkal jsem, že chodíš jako první, že vedeš celý tým na led, prozradíš nám nějaký svůj předzápasový rituál. Já jsem si všiml, že nevydržíš v klidu, děláš specifické pohyby, přešlapuješ, soustředíš se, nikam se nedíváš nalevo, napravo, jdeš na led. Je to tak, já vždycky už potom bych nejradši tam běhnul, i když je to třeba 5 minut do začátku, jsem někdy nervózní, někdy prostě už si říkám, že už by to chtělo, aby to začalo, protože vím, že spousta starších hráčů vždycky si tady na to stěžovalo, že přestávky jsou moc dlouhé a ty přípravy jsou zbytečně dlouhé, někdy je opravdu
lepší tam hodit tu černou gumu a hned jí hrát. A u mě se to už několikrát osvědčilo, že čím víc přemýšlím nad tím, co se může stát, jak se to bude vyvíjet, tak tím je to jenom horší. Někdy jsme přijeli pozdě na zápas a neměl jsem čas tady na těma věcma špekulovat a paradoxně to většinou dopadlo dobře. Tak, ať to všechno dopadne dobře. Já tady mám ještě hromádku otázek, takže to vidím ještě na jednu, dvě písničky a pak si budeme povídat o hokeji. Relax. První liga ledního hokeje na Kladně. Lukáš Mensátor, brankář kladenských hokejových rytířů, je tady. Připravil jsem si jednu perličku, vím, že tvá žena je velice šikovná fotografka, když v loni Kladno pořádalo skvělý retro zápas s Duklou Jihlava. Bylo plno, hezký zápas. Byla to právě ona, která vyfotila kladenské hráče v dresech Poldy na sběratelské kartičky. Tak a teď otázka, pokud by stála mezi střídačkami a fotila kladenský zápas i letos a ty jsi byl v brance, neznervozňovalo by tě tohleto? Ty bys viděl, že je takhle blízko. Já jsem během těch prvních kol byl samozřejmě trošku nesvůj, ne z toho, že byla na zimáku, když já jsem třeba chytal, nebo jsem byl náhradní brankář, ale spíš jsem neměl moc dobrý pocit z toho, že stojí doopravdy poměrně blízko u toho ledu, kam kdykoliv ten puk může vyletět, nebo i ty hokejky tam občas zavítají, tak jsem ji několikrát na to upozorňoval. Upozorňoval správně. Jestli se nepletu, myslím, že fotí třetím rokem, takže už trošku i ty zkušenosti pozbírala, jak to tam chodí u toho ledu, byla fotit i vlastně český winter classic, když to tak řeknu. Brně. A ona je profi fotografka? Je profi fotograf a doufejme, že se její kariéra rozběhne ještě lépe, než zatím se rozběhla. Ve středu odehrajete Kladeňáci Rytíři na kladenském zimáku poslední zápas základní části s Prostějovem, ve kterém už nepůjde o body, ale spíš o to nabrat sebevědomí a před playoff zvítězit. Jak to vidíš? I když se vezmu zpátky, je to utkání s Předovem, jo? Tak to byla velikánská bitva. Díky za ten bod a myslím, že i když jste pak nevyhráli to prodloužení, takže to byl super hokej, že jste se rvali o každý puk a Předov ten se zrovna konkrétně na konci základní části rozjel, takže pak převálcoval i České Budějovice, takže jste měli zrovna smůlu, narazili na dvoumetrové chlapy, kteří byli rozjetí jak lokomotiva, takže to byly těžké zápasy, to nebylo, že by prostě Kladno ztratilo formu, to tak není, to si nemyslím. Pro mě Přerov a Slávie jsou takový černý koně pro playoff. A Prostějov? Prostějov hraje výborně, my jsme s ním odehráli několik těžkých zápasů a doufám, že tu základní část zakončíme výhrou, která samozřejmě by se nám hodila i z hlediska psychiky a udělat si takový trošku dobrý pocit před tím playoff, protože ta poslední čtvrtina určitě nám nevychází tak, jak bychom si přáli, ale je vidět, že ztrácí i ty týmy jako Budějovice i Jihlava. Nevím, jestli je to v podvědomí, takže už neříkám, že máme nahráno to v žádném případě, ale že prostě ten bodový odstup tam byl, ale chtělo by se to vrátit na vítěznou vlnu. No a bude trošku pauza na první zápas playoff, který je na programu 29. února. Budete čekat necelé dva týdny. Vítáš herní pauzu, nebo to bude nesnesitelné čekání? Budeš přešlapovat dva týdny? Co bude mužstvo dělat? My se na to určitě musíme dobře připravit. Určitě budou dvoufázové tréninky a jdeme prostě, jak se říká, do finále. Samozřejmě nemyslím to úplně doslova, ale ta sezóna teď bude gradovat a my už prostě nesmíme koukat nalevo, napravo. Musíme se soustředit sami na sebe, abychom prostě ten závěr odehráli tak, jak si všichni přejeme a dostali se co nejvíc. Takže přijdeme fandit zítra. Radio Relax je mediálním partnerem. Fandíme kladenským rytířům v bitvě s Prostějovem ve středu od 18 hodin. Děkuji za návštěvu brankáři Lukáši Mensátorovi, ať se ti daří, ať se rytířům daří. Děkuji za pozvání, hezký den. Relax. Jsme všude s tebou.